Nazdárek lidi, vítám vás u našeho druhého dílu Diablo 3 Let's Playe za Manka, já jsem Sargy. A dneska budeme pokračovat, samozřejmě chci odpovědět na komentář. Jeden tam byl, určitě, to nevím jaký další, ale jsem se potom na to video ještě nekoukal. Ale chtěli jste vidět můj druhý char, teda kolik mám hýru, tak teda mám Barbara, jestli chcete, já můžu teda spustit hru s ním, ukážu vám teda, už jsem ve třetím aktu, ještě jsem teda nedodělal ten základ, ale budeme pokračovat Mankovi. Ano, ano, takhle nějak vypadá. Na začátku jsem ho jel spíš na větší takovou výdrž a větší damage, ale teď jsem se rozhodl, že půjdu na tu větší výdrž. A jakoby ten damage jsem si trošičku snížil. No, snížil. Měl jsem 150 předtím a jenom mám 200. Nevím, jakož trošičku se mi to vylepšilo. Ano, tak a to by bylo, vrátíme to. Je. Vždycky to funguje tak strašně rychle, teďka leaving game 10 sekund. Takže budeme pokračovat tam, kde jsme navázali s tím Mankem. A to je v tom klášteře. Takže já ještě jenom tady se na chvilku odmlčím. A už jsem zpět, to byla jenom taková rychlovka, protože jsem si dal nerušit na Skypeu pro jistotu. Jsem zapomněl na takovou prioritní věc. No už tady, už jsem si přidal nějaký kámoše. A to nemusíte vidět. Budete si mě přidávat. Nebo jo, pokud mě chcete přidat, tak mi to napište do komentářů Nick a já si vás přidám a zahrajeme. Tak, jdeme na to. Určitě chystám, že pokud pojedeme nějaký tvůj livestream, tak určitě nějaký, je, kusek, tak nějaký livestream bude. Nějaký livestream na Diablo. Chce, aby mi to řvalo, jako havado. No kluci, vy tam papáte, jo. Oj, už, promiňte. Ten Mank je opravdu OP. Oh, treasure bandy. Tak pojď, ty dostaneš. Ne, ukážu se. Aj, šakarely se ti ukážu. Takový kopecky na dálku. Kopni ho. Jo, oh, ne, ty mi neutečeš. Lamo. Co jsem boty? Aha, to je popisek. No, boty už mám, ale modrý dokonce. Haha. Určitě Manka pojedu na first weapony. Fist first. Já se musím naučit anglicky. Fist weapon. Což jsou zbraně. Jako pěstní, jako máte třeba boxer. Dneska mám teda, no ale mám docela dobrou latenci, jenom že by mi to nestíhalo. Vy to určitě neuvidíte, ale prostě nevím, proč mi to nějakým způsobem dělá blbosti. Ale já udělám ještě jednou, ne? Protože někteří si stěžují, že mě neslyší, tak teď už by mě měli úplně dokonale slyšet. Jo, teď si ještě vzpomenout, kudy se šlo. Když ta katedrála to bude zase prokletí, jo. Tak pojď, borca. Ty dostaneš. A jdeme dál. Skopeme tě tady do kuličky, když tu už ješ taková kulička. Oh, oh, oh. Ty kamarádi se rozjeli. Tady jich je taky hodně, ty jo. Tak pojďte na to. Jo. Oh. Takový kobance jste kluci nevěděli. Možná fist weapony, anebo hůl. Tak, jdeme na to. Jo, to jsou nějaký. Oh, dáme blind. Ježišmarja, ježišmarja.
Neumřu se, nesmrtelný monk, je fír! Za... Víte co? Fír jako hovado. Co? Už jsi dostal zombík? Ty vole, dělá naděje na přežití! Ne! Ne, fír ne! Oho, už myslím, že to padne nějaký... Nějaký komický... Aha, to bouchem do něho. Vypadá, kdyby se rozpadnul. Tak jdeme na to. Bouchej, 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 jo. Vidím to dneska, že najdeme. Já už teda ten příběh mám trošičku projetý víc. Takže už vím, kde jako přesně skončím asi dneska. Že jsem opravdu myslím, že tohle by mělo být 15-minutový videa. Kluci, já tady nebudu to. No a vyruším vás při jídle, kluci. Ten bank je opravdu... To je... To jsou kopanci tak Chuck Norris. Ty fakt. Tak je to Chuck Norris. Teď netuším, jestli jdeme správně. Ono si to vždycky generuje nově, celý ten, jakoby všechny ty chodby. Takže nikdy to nebude na stejném místě. Jo kámo, já bych ti pomohl, ale ty se proměníš na zombíka teďka. Vlastně, save us. A teďka... Aha, škoda, já bych tě zmlátil. Ach jo. Mi to nedopřeje. O, vy si myslíte jako tohle, ty bo kam letěl. Opravdu. To je opravdu úžasná hra tady to. A ještě k tomu ty efekty jakože něco spadne třeba, že můžete něco rozbít. A dokonce i teďka sice na mě neplatí ty damage, ale jakmile budu hrát třeba Nightmare, tak kdykoliv rozbiju jakýkoliv předmět, který jakoby padá, tak mě to zraní taky, která mě spadne. Že ty pasti třeba s těma s tím, jak jsme tam, jak jsem to schazoval, ty zombíky, ty lustry, tak to taky prostě. Jo, tu chceš kopanec. Oh. Háďata. Empty socket. Je jasné, ty věci už mám. Ukáž. Bouchá tam mít ruce meč. Vypadá to divně. Uděláme z ní Assassina Creeda. Odo. Odo, odo. Jo, ale on se zrychlil, člověče. On se zrychlil. No jasné, to dělají ty díky. Aha, to jsem na ně mohl schodit. Otravné. Radši je skopu. A ty fizz depony potom budou lepší. Teda to mám jakoby od jednoho hráče. Nebudu ho jmenovat. A je to kámoš, takže nebudu ho jmenovat i tak. On ví o kom, on vím, že omluvím o něm, až to uvidí to video. Oh, jo. Tak pojďte kluci. To já to nějak moc peckuju, to není možný, ten bank se musí nerfnout. Až bude PvPčko, až bude arena, tak chci vidět, jak to jo. Jak to bude peckovat tenhle ten týpek tyjo, v aréně. To nemůže. Prostě podle mě ho určitě... A už se mi tam rozzářilo, jdu správně. Tak nic no. A, jo. Checkpoint. Jo, level 3, předvedu se vám, kluci a holky. Co to? Tohle přesně má jako pasivku na obrázek Barbar, akorát že to má v červeném. Tak to pak jo, no, takže, a tak to je místo ty sekundární, technika, fokus a mantras. Jo, ty tady to, jak roztočit hůl a jde,
Utíkej, borca, utíkej! Kamínek? Skeleton King. No, neboj, tebe porazím, hajzle. Borca se otočí na mě, částečně. Hehehe, si mě smějou. Tak dobře. No, to chcete? To je takový, je to prostě odrážečka. Royal Executioner. Jo, pojď, pojď. Oh, kombo. Jo, tolik věcí, úplně jak na prd. Jo, pojď. Jasně, jasně. Já ti taky děkuju, jasný, našel jsem tě. Borca, dobře. Tak. Že bychom to dneska už ukončili. Našli jsme Kejna. A ten je důležitý pro nás teďka. Jo, lítá. Takže follow to the car Kane do New Tristam port. Ups. A máme tady akt. And rescued Lear's uncle, Decker King. Ano, Lear Street, zachránil jsem ho. Jenom pro ty, co si tu hru koupějí a hrajou jí. Ne, tyhle ty akty, jakoby, tyhle ty videa na akty můžete najít na YouTube úplně na pohodu. Opravdu je to tam hodně dobře vidět. Takže, ano, jasně, jasně, žije, ano, děkuj mně. Jak to, že jsi dostal goldy? Ty jedna! Já tě zničím. Tak, prodám ty věci. Získal jsem 15 zlotých. Dobře, no. Proč to nevyužít, ne? Budeme díkař. Takže, začneme, započneme kousek questu. Jo, Shattered Crown. Ten určitě doděláme až příště. Teď jenom musíme, teda podle questu, musíme zajít za kovářem. A získat si ho na svou stranu, to je to nejdůležitější. Ano, jasně, Blacksmith, ano, ano. Ten nám totiž sestaví tu železnou korunu. Nebo ten, tu, jak se jmenuje? Shattered Crown, nebo nějak tak, ale musím mu pomoct. Protože všude zduří ta infekce, ty zombíci. A jeho žena je též nakažená. Jo, to je rychlost! Krucinol, to je. Dostanu se k tvojí ženě! Pobijeme to tam! Jsme tam. Ale bohužel stane se ta hrozná věc, že jeho žena už je nakažená a stane se z ní tohle. Tak. Jasně, no a tady to tak vidím, jak by vám to popsal ještě dál, takže jsme ho získali na svou stranu, částečně. On teď běží do toho, teď běží do kovárny, jestli mi otevřeme Northwest. Jo, psycka. Tak, a uděláme si rychle 6. level. Jo, pojď, pojď, bí.
A tě zbiju, ty hajzle. Takže kousíček tady projdeme. Jediné, co se mi opravdu na této hře nelíbí, je ten způsob toho hledání, jako prostě tadyhle, ježišmarja. Tady hledáte týpky, prostě tady hledáte vchody do blbostí, úplně hodiny. Já jsem si fakt jako, fakt čistýho času jsem hodinu hledal na quest jednu jedinou věc. Tak jo, tohle bitva, to je pořádná bitka tady to. Pro kněze. Jo, ty chceš utéct, jo? Žádný takový, teď jsem dostal level, díky vám. Tak. A našli jsme kalhoty. Pick up, ale tady to bude, tyhle jsou lepší, protože mi dávají 2+ experience. Tak, uděláme se na nové skilly, tady jsme se projíždí vedle mě, tady zase projíždí vedle v dálnici. Sanitka, úžasný. Teleport a target and release electric shockwave punch. What? Co? Moment, moment, jestli to dobře rozumím. To je krutý! To je víc než krutý! To je spell za všechny prachy, dokonce se mi to seklo při načítání. Tak to je ostrý! Jedna jakou vzdálenost to je? Wahoo! Jo, jo, jo! Ty chau! To je ostrý. Tak to je moc, tohleto. Že s touhle bombou se loučím. Ne, neopakuju Top Gear. S touhle, prostě s tímhle nářezem, s tímhle kombem se loučím. O ty krávo, kásí takový. Tak a těšte se na příště, kdy doděláme část questu k Shattered Crown a začneme další. Uděláme určitě tak dva levely. A pokud byste chtěli nějak přikořenit tady tenhle ten náš let's play třeba svojí vlastní účastí, tak nezapomeňte lajkovat, komentovat a všechno možné. A hlavně teda komentovat, pokud byste chtěli opravdu teda přispět, že byste třeba chtěli se mnou hrát. Já to neodmítám, jako jo, a jsem rád, že jo, další lidi, další společníci, další Češi do Diabla 3. Aspoň tým bude dobrý. Hlavně brzy se hodlá sestavovat tým na, ježiš, teď já nevím, jestli je to Nightmare nebo Hell. Na Hell obtížnost 4 lidi, už bych měl tak 3, no vlastně teoreticky jsme 3, scháníme ještě tak jednoho. Já tady ještě nemám dodělaný na normál, nemám ještě dodělaný ty akty, ale až je dodělám, tak pojedu určitě ještě Nightmare. Takže teoreticky máte ještě čas, ale v každém videu se na konci zmíním. Pište mi do komentářů, kdo se chce přidat teda. A my teda ještě to uděláme blind. A roztočíme to. A s tímhle točením se s váma loučím. Čau čau.